V tomhle videu jsem zodpověděl na ty nejšílenější otázky, co jste mi napsali, a dopadlo to fakt zajímavě. Takže pokud se ti video bude líbit, budu moc rád za like a odběr a my jdeme na to. Jak začala tvoje kariéra na YouTube? Pomalu jsem se naučil natáčet na OBSku, naučil jsem se stříhat, natočil jsem video a vydal jsem ho. Je to fakt jednoduchý a všichni, co byste chtěli natáčet, není nic jednoduššího, než to prostě zkusit. Na jakou sérii nejradši vzpomínáš? No, sérii jsem měl hodně, moc dobrá byla třeba série s tutoriálama, ale úplně nejlepší série, na kterou nejradši vzpomínám, bude asi Skywars na Qplay. Jo, je to úplně moje první série, je to legendární série a ještě teď je furt na YouTube, takže se na ní můžete mrknout. Děláš nějaké sporty? Než bych vyloženě se věnoval nějakému sportu, ale spíš tak zajdu ven, teď teda v zimě se to moc nedá, ale na jaře v létě jsem rád chodil ven a hraju prostě s kamarádama fotbal, basket a takovýhle klasický sporty. Jaký byl tvůj největší úspěch a jaký byl tvůj nejtrapnější moment v realitě? No, můj největší úspěch, co doteď asi považuji za největší, byl ten YouTuber na Qplay plus teď 26 000 odběratelů a nejtrapnější moment v realitě, to si fakt nespomínám. Jediný co tak, tak možná, ale to mě omlouvá to, že jsem byl prostě ještě malej, tak ve 4. třídě jsem prostě z ničeho nic byl z nějakej zmatený a vzpomněl jsem, jestli se v mém jméně píše měkký nebo tvrdý i. Co budeš natáčet do budoucna? No, rozhodně mám v plánu zlepšit pořádně ty videa, jelikož teď už na to konečně mám počítač, takže můžu vymyslet nějaký velký projekty a na to se rozhodně můžete těšit. Jak dlouho ti trvá stříhat video? Hele, to je podle toho, jaký video. Může to být hodina, může to být 5 hodin a v pár případech, když beru i natáčení a všechno, tak to bylo třeba i 30 hodin. Jaká byla tvoje motivace k nahrávání pravidelně? Mojí největší motivací jste vy. Protože vy, vaše komentáře, vaše sdílení, vaše lajky, vaše podpora, všechno tohle mě motivuje a jenom díky vám furt a furt tady natáčím. Takže děkuju moc. Jak vnímají tvoji rodiče, že jsi youtuber? Hele, ze začátku to tak nějak ignorovali, jako nemohl jsem u počítače být tak dlouho, ale teď, když vidíš, že mě to fakt baví a mám už 26 000 odběratelů díky vám, tak už mě tolik neomezují, spíš mě podporujou. Zahraj si někdy Roblox? Jo, říkali jsme si, že by byla celkem sranda si někdy na streamu jen tak vyzkoušet zahrát nějaký jiný hry. A jo, schválně mi napište do komentářů, jestli byste si někdy na streamu chtěli zahrát nějakou jinou hru než Minecraft. Pizza na ananase nebo rohlík na šunce? Já si myslím, že rozhodně rohlík na šunce. Máš rád chleba a pomáháš mamce s domácími pracemi? Hele, já chleba rád mám, dávám si na něj třeba máslo a nějaký salám a mámě s domácími pracemi samozřejmě pomáhám, to by měl dělat každý. Jaký komponenty jsi měl ve svém prvním notebooku? To bylo teda hodně na nic, měl jsem tam asi nějakou RTX 760 Intel Core i5, čtvrtý generace, nebo já teď nevím, prostě fakt, byl čas na změnu, která právě přišla, takže na setup tour se můžete brzo těšit. Jakou kreslenou pohádku si v dětství nejvíce sledoval? Já jsem měl rád všechny, ale dejme tomu, že mohl to být třeba Krteček, nebo Bořek stavitel, Pošťák Pet, Ovečka Šauný, prostě takovýhle pohádky, to je moje dětství. Od kolika let natáčíš na YouTube, plus jaká je tvoje oblíbená písnička? Na YouTube od nějakých 13 let a svoji oblíbenou písničku nějak nemám. Je podle tebe v pohodě natáčet v menším věku? No, podle toho, jak v menším. Dejme tomu, že třeba ještě je 10 a tvoje rodiče s tím souhlasej, fakt to máš promyšlení, co budeš natáčet, nebudou to žádný kraviny. Základ je, aby s tím souhlasili rodiče. Takže pokud tě to baví, tak já proti tomu nic nemám. Jaký byl tvůj největší úraz? Můj největší úraz byl asi ten, když jsem si na základce o zábradlí rozrazil hlavu. Jelikož jsme museli už v té škole vystříhat pár vlasů, aby mi to tam mohli přilepit náplastí, tak speciálně, aby se mi to sevřelo. Naštěstí se to nemuselo šít, jelikož ta náplast to udržela, ale tyjo, na to vzpomínám doteď. Řekni tvých top 5 nejoblíbenějších youtuberů kromě sebe. Poslední dobou já rád sleduju celkem Menta, Houseboxe, když mám čas, tak na Serajakaryho, potom na Moona a třeba teď, jak se na YouTube vrátil Backstrix, tak to video jsem taky viděl. Máš rád ješky? Jo, proč ne, ty jo, jsou roztomilý. Od koho si dostal nápad natáčet videa? Od malička byl mým vzorem Ment a tady ty velký youtubeři, jako Jirka Král, Pedro, Gamer, vždycky jsem chtěl být jako oni a věřím, že se mi to jednou splní. Takže jo, je to hlavně Ment. Jaké jsou tvoje tři nejoblíbenější jídla? No, tak pokud budeme fast foody, tak na prvním místě bude asi KFC a Mekáč, jsou tak na půl. Na druhém místě bude nejspíš Burger King a na třetím místě budou pizzerie třeba. A když bychom brali domácí jídla, tak na prvním místě bude domácí Čína, na druhém místě bude řízek z kaši a na třetím místě třeba svíčková. Jak dlouho hraješ Minecraft? Na mobilu ho hraju přes 11 let a na počítači to je teď 9 let. Jaká je tvoje nejoblíbenější hra kromě Minecraftu?
Těch her je spousta, jakož hrajou spoustu her, ale teď poslední dobou je můj nejoblíbenější hrou Rust. Protože je to něco jako takový fakt nadupaný Minecraft a i kvůli téhle hře jsem si kupoval takhle nadupaný počítač, který uvidíte v setup touru, protože ta hra je strašně náročná, má obří mapu, je strašně realistická a strašně mě baví. Proč nejsi více populární youtuber? Protože asi nemáš odběr, takže ho rozhodně dej, ať to pořádně rozjedem. Co je tvoje nejoblíbenější minihra? Bedwarsky. Jo, Bedwarsky hraju už fakt dlouho a je to taková oddychovka. Budeš mít někdy merch? No já doufám, že jo. Je to jeden z velkých cílů a prostě se vente potkat na ulici někoho, kdo má, dejme tomu mikinu s vaším nápisem z YouTube, tak to musí být strašně dobrý pocit u srdíčka. Jak se dosáhl tolik odběratelů? Prostě jsem natáčel a natáčel. Těžko se na to odpovídá. Základ je se najít nějaký svůj typ videí, co tě bude bavit, co bude originální a prostě se do toho pustit a jsem strašně rád, že jste mi pomohli se dostat až sem. Takže děkuju moc, že sledujete moje videa. Kolik ti je? Je mi teď právě 16. Proč si tak vážný při videích? Hele, mně nepřijde, že jsem nějaký vážný, spíš nemám rád takový ty videa, když jsou úplně totálně přemýmovaný a jo, proč prostě k vám nebejt upřímnej, než si na něco hrát. Odhalíš se? Někdy se mám rozhodně v plánu odhalit, ale nevím, jestli to bude v blízký době. Takže uvidím, jestli to bude příští rok nebo ten další rok, ale rozhodně to někdy v plánu mám. Jaký je tvůj nejoblíbenější předmět ve škole a jaký zase nenávidíš? Takže můj nejoblíbenější předmět bude asi tělocvik, výtvarka, něco takového. A nemám vyloženě nejméně nejoblíbený předmět, ale jsou tam nějaký ty nudnější, třeba jako čeština, prostě úplně mi to nebaví, ale jinak asi nic. Jak jsi získal YouTube rank a jak dlouho máš YouTube rank? YouTube rank jsem získal tím, že jsem se snažil co nejvíc streamovat, natáčet. Mám ho teď nějak půl roku, jsem za to strašně rád, protože jsem se předtím o něj snažil asi nějaký rok a půl. A splnil jsem tím strašně velký sen. Jak dlouho spíš? No, snažím se každý den spát aspoň tak 8 hodin, ale občas to prostě nejde, jelikož mám nějakou práci, takže okolo 6 až 8 hodin. Co ti chutná nejvíce za svačinu do školy? Hele, já mám asi nejradši nějakou bagetu, třeba s čedarem, šunkou, salátem a k tomu nějakou klobásku, tyjo, to je úplně mňamozní. Jak budeš reagovat na milion odběratelů? Když už bych někdy náhodou díky vám dosáhl milionu odběratelů, tak bych se asi doslova zbláznil. Je to obrovské číslo a je to ten můj největší sen. Umíš poskládat Rubikovku? Rubikovku umím poskládat a když jsem se tomu hodně věnoval, tak můj rekord byl nějakých 30 vteřin, nebo nějak tak. Kdo je nejlepší grafik z tých fanoušků? Tak myslím si, že samozřejmě seš ty Chinazer style, i ty tady píšeš samozřejmě ten komentář, takže jsi to takhle na sebe hezky nastražil. A jo, umíš fakt pěkně kreslit a fakt tě chválím. Hraješ jiný hry než Minecraft? Hraju Minecraft, Counter-Strike, Valorant, GTA 5, ten Rust, občas zahraju Roblox ze srandy, prostě spoustu her. Máš sourozence? Jo, mám ségru, má dokonce kanál Gabik224, můžete se na ní mrknout, třeba zase někde začne natáčet. Co děláš ve volném čase kromě YouTube? Kromě YouTube, tak v létě třeba hodně chodím ven a takhle v zimě taky občas zajdu ven, ale spíš jsem prostě doma. Máš nějaké smazané videa? Myslím si, že žádný video jsem nesmazal, jenom u pár videí jsem musel odstranit hudbu, protože tam byl červený dolar ještě z nějakých mých starých montáží a pak jsem asi už žádný nemazal. Máš nějaký tipy pro začínající youtubery? Největší tip je rozhodně zkouknout všechny moje tutoriály, jelikož to je příručka na to, jak začít anebo se zlepšit v natáčení na YouTube. Je tam od natočení prvního videa, nastavení OBS, anebo třeba jak zeditovat video a všechno tohle, takže rozhodně doporučuju. A teď se podívej na tohle video.